mám na bílém poštáři, do kroužku stočený, bude tu po tobě pramínek vlasů. Já jsem nebyl přímo u vzniku semaforu, ani jsem nepatřil do té party, protože jsem byl z domova jinak vychován. Maminka se mě směrovala na národní písničky a vážnou hudbu. A začínal jsem svou novinářskou činnost, teda profesionální, do novin jsem psal už od 16 let, jako sportovní novinář. Odtamtud z československého sportu jsem přešel do Mladého světa a jedna z prvních věcí, kterou mne v Mladém světě pověřili, bylo, abychom otiskli Pramínek vlasů. To byla nejúspěšnější písnička z první hry semaforu Člověk z půdy. Ta měla premiéru v říjnu 59, loni jsme tedy oslavili, nebo neoslavili, zkrátka uplynulo 50 let. Člověk z půdy bylo představení, o němž já si myslím, že opravdu jen málo kdo tenkrát si uvědomil nebo řekl nahlas, že něco se děje s českým hudebním divadlem. Pokud to někdo považoval za takovou amatérštinu, kde vystupovali samí neherci, v podstatě Suchý byl reklamní grafik, který neměl a dodnes nemá ani maturitu, Šlitr, který ostatně nebyl zaměstnancem divadla, nikdy se jim nestal, byl právníkem, členem svazu výtvarných umělců, ale nikoli skladatelů, kteří jim dlouho ještě pohrdali. Pak tam byli loutkáři a taková všelijaká parta. Takže na Člověka z půdy vyšly recenze, kde, a nebyli to žádní hlupáci, například pan Císař, kritik, psali, že ti amatéři se zaštiťují profesionály, protože úlohu Člověka z půdy ve hře, která nemyslím, že by se Suchému bohuví jak povedla, hrál, střídal se tam Horníček, Miloš Kopecký a Filipovský. Kopecký to rychle vzdal, posléze Filipovský i tak, že tam hrál Horníček. Tahle ta hra se možná lišila od normálních amatérských produkcí právě těmi hosty, téměř národními umělci nebo budoucími. A potom jakýmsi chaosem na pódiu. Pódium bylo malé, dnešní činoherní klub, ale tenkrát to byla předělaná scéna ženských domovů ve Smečkách, kde předtím nikdy žádné divadlo nebylo. A o tom si řekneme, až si pustíme první písničku. Na první písničku mám moc hezkou vzpomínku, protože já jsem teda šel na to představení. Poprvé jsem v Člověku z půdy v úloze malého lorda, což není titulní úloha, ale de facto hlavní. Tenkrát nebyl Jiří Suchý, ale s ním se v tom střídal Rostislav Černý. Ten měl vysokou školu jako loutkář, později proslul jako textař, si jako Dlouhý most, Oliver Twist a tak dále. Ale tenkrát ho de facto nikdo neznal. Pár písniček se mi tam líbilo hned, i v podání toho Rosti Černého. Takže jsem zatelefonoval Suchému, s chvějícím se hlasem, protože já jsem do té doby byl jakýmsi expertem. Prostě jsem psal o tenisu, cyklistice, lukostřelbě a stolním tenisu a krasobruslení.
tomu jsem trošku rozuměl, jinak kumšt jsem měl rád od malička, maminka mě k tomu vedla, ale taneční hudbu jsem znal tak, že jsem při ní tančil, ale že bych někdy to měl kritizovat, no to mě vůbec nenapadlo. Suchý do telefonu, když jsem mu říkal, že bychom to chtěli otisknout, Pramínek vlasů, tak on se cítil velmi potěšen. Já jsem teprve později, mně došlo, jak ten Semafor měl těžké začátky. Tam sice bylo vyprodáno fronty na lístky, ale ty režimní kulturtrékři, co vždycky byli buď kulturní inspektoři nebo soudruzi na oddělení kultury OVKSČ, a nebo konečně oddělení kultury na Státní bezpečnosti, tak ti tomu nepřáli. Já jsem říkal, já si proto dojdu, pane Suchý, ne, to já vám přinesu. A přišel v nějakou takovou dobu, kdy normální umělci nepracují. Myslím, v 7:30 ráno přines do redakce Mladého světa, do Panské ulice, já jsem seděl tam, kde se dával Egon Erwin Kiš, ve druhém patře, noty, no a od té doby se známe, ale to bylo už v 61. roce. A na bílém poštáři do kroužku stočený bude tu po tobě pramínek vlasů. Já nebudu vstávat, dál chci ležet zasněný. Je totiž neděle a mám dost času.